No, jsme v Media Marktu. Jo. Nebo jako v takovém, ne outletu, ale v takovém shopinu. Ale v rakouském. A Adam si kupuje iPhone 12, tak to tam řešil. A říkal, prodavač se ho zeptal, nebo my jsme šli za prodavačem a on se ho ptal, že by si chtěl koupit iPhone a on, which iPhone? Adam, 12, jakože česky na něho řekl. Já, že 12, ok. 128 GB, ok, no problemo. A asi tak. Takže ono to je také, že jsme tady. Adam ušetřil na originál nabíječce 3 eura, nebo 8, nevím kolik, myslím, že stojí 25 euro, ale byla vyprodána, tak si koupil nějakou obyčejnou za 18 euro. A dneska přišla výplata, dneska je 29. 29. Kolika toho je? 29.4. Přišla nám výplata a Adam si šel hnedka koupit iPhone. Ještě čekám, ještě pofajám. A to je asi zatím všechno, co bych vám chtěl říct, takže zatím. Už je tady. Neuběhla ani minuta, už je tady. Zrovna jsem vyprávěl, že při, jak si mu říkal, že si chceš koupit iPhone 12, vole, a že jsi mu to řekl všechno v češtině. Aha. Ukaž ho? Ty pičo, hej, normálně, že hej, platil jsem kartou a oni ta karta po mě nechtěla PIN a to jsem platil dardu, jak ty. Kolik jsi platil? 825. 825 za iPhone 12, tady. iPhone 12, 128 GB plus obal, plus sklo, plus adaptér, že? Protože tam už nedávají, takže jsi spokojený? Ne. Nejsi spokojený? Pičo, já to nechci ani vědět. 825. Jo. Takže tak. Myslím si, že dobrý kup. Pičo, no.